Kira je Muraňská planina. Měli jsme to rozplánováno, takže maximálně 12 km. A většinou jsme to dělali teda, no, ale my jsme to dělali teda napřed, protože jsme zaparkovali ve Slovenském ráji. A tam jsme bez batohu dělali třeba 30 km. To už silna teda ušla. A potom s batohem teda jedno. Nejmenší dítko byl ještě z Pískal. Martina. Jinak jsme měli krásný týden, což chcem říct, ale jinak nám prostě bylo nám těžké dojště. Jsme ušli 25 km z motoru. Přetvářka, to je
Thank you.